jelikož to byla celkem rychlá akce, tak jsem se snažil potom, když jsme se domluvili, nějaké informace získat a některý hráče znám způsobení i v jiných klubech, takže nějakou představu mám ty hráče, který jsem neznal, tak samozřejmě poznávám a myslím si, že tady jsou zajímaví hráči. Tak samozřejmě, asi když přijde nějaký trenér, tak tam určitá změna byla. My jsme trošku dbali, nebo chtěli zagresivnit způsob té hry, chtěli jsme to hodně do intenzity. Kluci pracovali velmi dobře a samozřejmě toho času nebylo tolik, ale já doufám, že už některé ty věci se ukážou v tom zápase. V podstatě jsem se zbalil s rodinou a máme kousek za Hradcem chatku, kde jsem v podstatě strávil 4 měsíce, zdokonoval jsem se v angličtině, nebo spíš jsem se učil anglicky, protože tam si myslím, že mám velké rezervy a chodil jsem hodně na houby, takže to bylo opravdu relax a teďka můžu říct, že jsem po tom ukončení té spolupráce vracím nabitý a těšený na ten fotbal. Tak s těma cílema to úplně není jednoduchý. Jo. My samozřejmě musíme zvolit nebo kouknout na nějaký krátkodobý cíl, to je samozřejmě dohrání. Je to nějakých 6 kol, který máme před sebou, kde samozřejmě bychom chtěli získat co nejvíc bodů, ale nedokážu říct kolik. Prostě já to už poznávám samozřejmě a nemám úplně velký přehled o celkově o té druhé lize, když pár zápasů jsem viděl, ale ty cíle prostě teď poslední 6 zápasů udělat co nejvíc bodů a v zimě si myslím, že se dá opravdu jako z práce. Tak já si myslím, že mužstva, který jsem trénoval, vždycky měli určitou tvář, protože já mám rád agresivní fotbal s poměrně vysokým pressingem, ale na druhou stranu zase v té útoční fázi bych chtěl, aby jsme byli schopni kombinovat odzadu, ne vždycky to jde, ale určitou představu mám, co vím jistě, tak prostě chci, aby jsme byli naprosto disciplinovaný, co se týká nějaký kázně. Tak určitě by nám pomohlo, kdyby jsme ten zápas výsledkově zvládli, samozřejmě i herně, protože pak ty hráči možná té cestě, jakou chceme nastolit, spíš uvěří, ale já chci, aby ty hráči ten zápas odpracovali. Ten výsledek nemusí přijít, ale když v každém zápase budou mít 100% přístup, tak ty výsledky přijdou. Tak my jsme to Ústí viděli, jak v zápasech druhé ligy, tak i se Slováckem. Oni mají určitým způsobem jsou schopni měnit tu hru, i to rozestavění. My se na to připravujeme a doufám, že jako nám to pomůže, no, ta příprava, protože můžeme říct, že celý realizační tým nad tím strávil poměrně dost času.